Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na první směně. Dneska vám bude přednášet Tomáš Kobes ze Filozofické fakulty Západočeské univerzity v Plzni. A uslyšíte přednášku na téma holuby, dárovky a zázraky. Předávám slovo. Tak, děkuji. Díky, že jste přišli. Ta prezentace se jmenuje jako ontologický, nebo má podtitul ontologický obrat v sociálních vědách. Mým záměrem je jako nějakým způsobem vám představit některý ze základních premis toho, co se vlastně děje, myslím, že za posledních už 30 let v sociální vědě. A je to podle mě jakoby předobraz toho, jak by možná mohla vypadat jakoby budoucnosti sociologie a budou v tom jakoby ty premise toho ontologického obratu tiše implicitně jakoby obsaženy. Ten nápad vzniknul tak, že když mi Filip, nebo jsme se začali s Filipem bavit o možnosti tady vystoupit na směně, tak mi Filip poprosil, že by bylo dobré jakoby za Plzeň tady odprezentovat něco, co učím jakoby studenty ve svých kurzech a Filip měl na mysli konkrétní kurz jménem Biografická metoda, která je ale velmi odlišná, není inspirovaná fenomenologickým přístupem, ale právě Hector Network Theory nebo něco, co se označuje v současné době jako nový materialismus. A vymysleli jsme to tak, že vlastně by nebylo dobré jakoby říkat obsah toho kurzu, ale že mě napadlo, že vlastně můžu přednášet něco, co systematicky přednáším pro studenty na naší katedře vlastně v průběhu jejich jakoby studia od bakalářského až na magisterské studium. A vymyslel jsem si právě holuby, žárovky a zázraky, který nějakým způsobem reprezentují ty principy toho ontologického obratu. Takže já vlastně, mý studenti jsou mými svědky, kteří tady jsou, že vlastně začínám s tím, že na každém kurzu, nebo vlastně v úvodním kurzu, který se specializuje nebo soustředí na dějiny klasické sociologie, tak začnu tím, že je upozorním na to, že se sociologií je něco špatně. A tím... A to není můj vynález, to si myslím spoustu jakoby význačných intelektuálů a sociálních vědců, jako je John Law, Michel Kajon nebo Isabel Stranger a samozřejmě Bruno Latour. A asi Bruno Latour to vyjádřil nejlépe právě během jednoho rozhovoru, kde upozornil právě na to, co tím myslí, že se sociologií špatně. Tady je přepis toho rozhovoru, který jsem si dovolil přeložit a začíná to krásně, miluji sociologii, miluji sociologii, ale nemám rád sociologii. Je v ní hluboce deprimující, něco hluboce deprimujícího, zejména ve způsobu, jakým se sociologové domnívají, že mají právo nedívat se na svá data. Moje vize sociologie je samozřejmě ovlivněna tím, že žijí ve Francii, která je zaplavena tím nejhorším možným z Durkheima, která je obsažena v Bourdieuho kritické sociologii, což znamená, že je nejméně kritická vůči sociologickému impériu. Domnívám se, že sociologie je velmi důležitá, ale nerozumím tomu, proč je stále omezena. Jedním z omezeních, o kterém vím, pochází z její bizarní představy o vědě, ale myslím si, že je to překonané prostřednictvím science studies, odkud vlastně Latour zešel. Další omezení pochází z myšlenky sociálního. Domnívám se, že sociologie asociací tento defekt také překonala a tak jakoby pokračuje dál s důrazem na to, že vidí budoucnost vědy v tom, že se nemusí nutně odklánět od kvalitativního ve prospěch kvantitativního, ale že kvantitativní jakoby přístup bude hrát velmi význačnou roli, zejména v ohledu na digitalizaci, ale to představuje úplně jiný přístup, než je jakoby běžně jakoby v případě kvantitativního přístupu jakoby využíván v běžné jakoby klasické sociologické produkci. A já se pokusím to jakoby vysvětlit v jedné v té přednášce. Tak, podle Latoura tahleta omezení vedou k neustále se opakujícím sociologickým výzkumům, které ztrácejí výpovědní hodnotu o společnosti, ve které právě žijeme. To, co se jevilo jako v začátcích sociologie jako metodologická a teoretická výhoda, tak se v současné době jeví jakoby velmi limitujícím a velmi omezujícím. A podle Latoura, právě z toho důvodu, Latour vyzývá k resetu moderny, nebo k resetu modernity, tak se jmenovala jeho poslední výstava, kterou právě realizoval se svými kolegy v Karlsruhe, kde jsme právě s mým kolegou byli, který ještě nedorazil se na, jakoby podívat. A on právě říká, že právě pokud začneme jakoby se naučíme resetovat tu modernu a nahrazovat ji jinými postupy, které by pomohly právě tu skomírající sociologii nebo obecně sociální vědy resuscitovat.
A těch omezení je samozřejmě velmi mnoho. Mezi nejzávaznější patří neustálé vytváření rozdílů mezi objektem a subjektem, strukturou a jednáním, živým a neživým, či uvnitř a vně. A kdybyste o tom uvažovali, tak je tam ještě mnoho dalších a z nich je rozdíl třeba mezi pasivním a aktivním. A samozřejmě problematické vymezení aktérství, které se vymezuje jenom pouze na vědomý, myslící a reflektující subjekt, tedy člověka, a vypadnou vám potom z toho další význační aktéře, kteří by podle Latoura a těch lidí, kteří reprezentují ten ontologický obrat, měli být právě v sociologických analýzách zohledněny. A právě mým záměrem v této prezentaci nebo v této přednášce je ukázat ve třech krocích, a jakým je možným způsobem resetovat jakoby modernu a naučit se právě pochopit něco, co se označuje právě někdy jako postpozitivismus, nový materialismus, nebo právě Martin Holbrát, jeden z prakticky vystupující hvězda současné kulturní a sociální antropologie, právě nazval ontologickým obratem. Moje představa je potom o tom, že pokud sociologie nezačne se sebou něco dělat, tak může dříve nebo později hrát velmi okrajovou roli. A může být přestána sociologie jako vědní disciplína být brána vážně. Proč? Ta moje domněnka je z toho, že byť jsem na katedře sociologie, tak jsem původním vzděláním sociální antropolog. A právě sociální antropologie minimálně od roku 1984 prošla obrovskou proměnou, která se velmi zblížila právě na jedné straně se science studies a na druhé straně právě s těmi filozofy, kteří se začínají zaobírat právě problematikou ontologie a to, co právě se nazývá ten nový materialismus. Takže Latour vede právě systematický dialog nikoli se sociologií, ale právě s antropologií, jako je Vivero de Castro, Philip de Scola, Marilyn Stratton, Donna Haraway a spoustu dalších. A vedle toho samozřejmě udržuje velké styky právě s těmi lidmi, kteří zešli ze science studies, jako je třeba John Law nebo Michel Kajon. A vedle toho samozřejmě vede intenzivní diskuzi s jedním význačným filozofem Grahamem Harmanem, který se stal vlastně jeho oficiální vykladač a taky velký kritik, který je velmi zasvěcený právě do myšlenek Bruno Latoura. A pro Latoura totiž právě antropologie. Antropologie je předobrazem budoucí sociální vědy. Není to politologie, není to ekonomie a rozhodně to podle Latoura nemůže být sociologie. Podle Latoura pouze antropologie se udržela právě schopnost se vyhnout těm úskalím, která nabízí právě moderní doba. Moderní doba, která je vlastně význačná tím, že se konstituje kolem něčeho, co právě Latour, nikdy jsme nebyli moderní, označil jako moderní ústava. To znamená, že že ta moderní ústava je vlastně založená na rozdílu mezi přírodou, že přírodou a společností. To znamená, že můžeme realitu rozdělit na dvě a ve výsledku jsou to dvě nesouměřitelné domény, kde na jedné straně stojí příroda a my máme jasnou představu o tom, co patří do sféry přírody a na druhé straně, že stojí nějaká společnost a my máme jasnou představu o tom, co jakoby do společnosti patří. Podle toho se potom rozdělaly právě vědy, jakoby na přírodní a sociální vědy, které mezi sebou vedou jakoby válku, nebo ty vědecké války. A samozřejmě, a to je problém právě sociálních věd, že sociální vědy se rozdělily právě na ty známé jakoby sociálně vědní disciplíny, které ještě sami mezi sebou jakoby vedou válku, namísto aby vedly jakoby intenzivní dialog, tak jakoby se neustále hádají a vytváří se ty zákopy, co je jejich předmětem zájmu a co už jakoby nikoli. A že ta příslušná vědní disciplína by jim během toho výkladu neměla právě do toho výzkumu a do toho teoretického uvažování zasahovat. A když o tom začnete právě přemýšlet, tak se vám objeví to, že ten princip moderní ústavy začíná právě, je charakteristický těm dvěma základními procesy. Ten první proces je právě proces očišťování, že očišťujeme ty předměty zájmu podle toho, jestli patří do sféry přírody nebo společnosti a ještě právě na úrovni té společnosti, jestli je to vyloženě ekonomický předmět zájmu, psychologický předmět zájmu, antropologický předmět zájmu, ekonomický předmět zájmu, politologický předmět zájmu a tak dál.
A že právě v tomhle tom jakoby přehlížíme ten druhý proces, který je pro modernu také podstatný, a to je proces smíšení. A já se k procesu míšení ještě dostanu, jenom když o tom začnete přemýšlet a zůstanete právě u toho procesu očišťování, tak právě Latour upozorňuje na to, že tam existují dva základní paradoxy, které právě jakoby znemožňují ten jakoby metateoretický koncept, který právě jako značně limitující jak pro přírodní vědy, tak potom jakoby posléze pro sociální vědy, a spíš to platí než pro ty přírodní vědy, spíš pro ty sociální vědy. Ten první paradox je v tom, že vyplývá, že když začneme přemýšlet o přírodě, tak o přírodě v prvním kroce přemýšlíme jako autonomní, jako entitě, která je vzhledem jakoby k subjektu, to znamená jako k lidskému individu, jako transcendentní. To znamená, že nás jakoby přesahuje předem daná a tak dál. Otázka zní, podle Latoura, ale kdeže studujeme jakoby přírodu? A upozorní na to, že jako přírodu, ale studujeme v laboratoři. A laboratoř je jako ryzelecký vynález a to jakoby je vlastně výsledkem tedy konstrukčních mechanismů, které se dějí právě v těch laboratorních měřících přístrojích a obecně v těch laboratořích, jak jsou nastaveny. V tu chvíli ale příroda v tomhletom kroce už není jako právě transcendentní, ale je vlastně jakoby výsledkem lidské činnosti, tedy to, co se označuje takovým tím krásným slovíčkem lidská, výsledkem jakoby imanence. A to samé, jakoby právě ten druhý paradox platí právě pro společnost, protože společnost v prvním kroku samozřejmě jako vystupuje jakoby produkt lidské činnosti. Je tedy vzhledem k tomu jakoby subjektu jakoby imanentní. Ale v momentě, kdy se začne realizovat jakoby sociologická analýza, tak najednou se z té společnosti stane transcendentní celek. To znamená, že je to nějaká nadindividuální entita, bez toho ještě k té durkheimovské sociologii, která se vyznačuje nějakou utlačivou silou, která nutí jednat jakoby příslušné aktéry určitým způsobem. A to je problém. Funguje to, těm moderním to podle Latoura funguje jenom v tom případě, že je udržena ta pojistka, že máme jasný rozdíl mezi přírodou a společností a že je držíme odděleně. Problém, ten druhý problém vyplývá z toho, ale my tady přehlížíme jakoby proces smíšení a ten proces smíšení je právě charakteristický a specifický tím, že vlastně generuje něco, co Latour právě označuje jako hybrid. To znamená, že to je jakoby nějaký fenomén, kterým jednoznačně nelze zařadit ani do sféry přírody, ani do sféry společnosti. A v tuhle chvíli podle Latoura právě ty sociální vědy při vysvětlování těchto hybridů selžou. Protože nemají dostatečný aparát na to, aby tyhle ty hybridy vysvětlily. A pro něj právě jako důležité je právě se soustředit ne na tu část, kde dochází k tomu očišťování, ale na ten druhý proces, který je právě specifický tím míšením. A my to míšení jakoby známe jakoby z každodennosti, protože lidské odpadky jsou produktem lidské činnosti a když je vyhodíte do popelnice, tak hníjí. To znamená, že jakoby podléhají nějakým přírodním jakoby, nebo zákonitostem, který velmi dobře popisuje biologie nebo chemie v případě toho hnití odpadků. Další je, že automobil je zcela jistě jakoby lidským konstruktem, ale je jakoby založen právě jakoby na nějakých, jakoby, vlastně to auto se rozjíždí na základě znalosti nějakých fyzikálních principů a samozřejmě jako generuje nějaký oxid uhličitý a oxid uhelnatý, který nás ale nutí přijímat jakoby nějaké společenské normy a zákony, které omezují právě produkování oxidu uhličitého a oxidu uhelnatého ve vztahu ke globálnímu oteplování. A vede to potom k produkci hybridních motorů, vynálezům různých alternativ, anebo také k něčemu, co jsme svědky, myslím, že od minulého roku označované jako Dieselgate. A právě, jakoby my, že bychom se právě měli jakoby naučit právě jakoby popisovat tento proces smíšení. To, co je jakoby právě důležitý, jako upozornit na to, že právě a ten ontologický obrat můžete charakterizovat různými způsoby a mně se zdá jakoby právě jako ta, jakoby jedna z těch zkratek je, že ten ontologický obrat by se vlastně dal nazvat jako, že je to posun od toho procesu očišťování ve prospěch toho procesu míšení. A což je jakoby velmi obtížný, protože jako musí se pochopit několik jako základních principů, které potom jakoby umožní jakoby ten proces smíšení zachytit. V zásadě bych vám chtěl právě jakoby v této prezentaci jakoby ukázat, to je právě verze z Nikdy jsme nebyli moderní. Tento graf, právě jakoby ta horní část toho grafu je typická tím procesem očišťování, kde řadíme ty jednotlivé jevy buď do přírody nebo do společnosti.
Zatímco ten proces smíšení je jako právě jako, jakoby pro sociální vědy nebo sociologie jakoby věc neznámá, protože v zásadě to je jakoby krajina, to je neznámý terén, kde přestávají platit veškeré staré návody, mapy, nikdo se tam pořádně neorientuje a v zásadě tam může vstoupit jenom ten odvážný, který se jakoby nebojí toho cizího, toho neznámého a v zásadě jako tam se tato část může klidně označit jako hic sunt leones, zde jsou lvy, nebo ještě lépe hic sunt dragones, zde jsou draci, který vás vlastně vyzývají k tomu, abyste jakoby takovýhle jakoby proces jakoby odhalili a dokázali ho popsat. A veprostřed na tý, jakoby na tom průniku nebo průsečíku těchto těch dvou os je právě to kouzelné reset tlačítko, které právě někteří, jakoby ty, kteří celebrují modernu, vlastně se tváří, že buď to tlačítko neexistuje, anebo jakoby tvrdí, jako křičí, nesahej na to tlačítko. Protože v momentě, jako když sáhneš na to tlačítko, tak se jako začnou dít hrozně divné věci a jako vlastně se na tom potom ukazuje jakoby neschopnost těch jakoby sociálních věd. Naopak, jako to tlačítko je důležitý jakoby mačkat. A právě to mačkání toho tlačítka je vlastně ten reset. A já jsem si právě vymyslel jakoby ty tři základní kroky, kde by jsem se vám chtěl snažit vysvětlit princip toho resetu. První jako je jakoby ten první reset, snad se tady poběží. Zkusím spustit. Sice nevím, jo. To je jako snad to poběží pořád dokola a já vám budu vyprávět příběh, jak jsme se hráli v Miláně. To je jako když jsme byli právě v milánské konferenci na antropologické, na European Association of Social Anthropologists s mým kamarádem a s mým učitelem, tak jsme se tam v Miláně jakoby trochu jako nudili a vždycky jsme se dávali sraz na Duomo před tím obrovským chrámem, což jako čekal vždycky jeden na druhého, byla velká nuda. A při té jedné nudě jako právě jsme se začali jakoby diskutovat, jako, protože on je přesvědčený sociální konstruktivista, já spíše ten, který reprezentuje jakoby právě ten ontologický obrat, tak mě vyzýval k tomu, že jsme přemýšleli, jak by si začal v Miláně antropologický výzkum. A on už to měl vymyšlený, protože jeho fascinovaly to, co tady vidíte. Jeho fascinovaly, tam vidíte jako lidi, jak se jakoby živí v Miláně různými způsoby, protože tím, že projdete tím náměstím, tak se tam musíte vyhnout. Spoustu lidem, kteří jsou agilní s těma nákupníma taškama a běhají od toho jednoho luxusního butiku k druhému. A vedle toho se musíte prodrat jakoby s lidmi, kteří vám jako nabízejí selfie tyče a náramky pro štěstí a tak dál. A vedle toho musíte odmítat tyhle ty lidé, kteří vám nabízejí možnost vyfotografování se z hluby jakoby v pozadí s tím domem a samozřejmě si za to říkají jakoby velké částky. A aby to fungovalo, tak vám musí dát do ruky právě ptačí zob, za který si žádají nehorázný peníze 20 euro i víc. A samozřejmě on jeho fascinovalo to, že vedle tuhle těch jsou ještě jiní specialisté, kteří se živí jenom tím, že mají natrénované ty holuby a takhle drží ten ptačí zob a takovým způsobem se tam jako je kroutí a jako vlastně ukazuje, jak máte holuby zkrocené a potom jakoby za to vybírá peníze a samozřejmě lidi si to jakoby točí a fotí a jsou s tím jakoby hrozně fascinovaní. A jeho výzkum se týkal toho, že vlastně kapitalismus a globalizovaná ekonomika je fantastická v tom, že v takovém městě jako multikulturním městě, jako je Miláno, kde už nemůžete sehnat práci, tak se objeví takovýhle specialista, který přijde na to, že by se mohl živit tím, že trénuje holuby skrze ptačí zob a že kdyby jakoby byl trochu mladší, že by to zkusil taky. Že by to byl fantastický jakoby výzkum. A řek, a co ty reprezentante ontologického obratu, jak ty by si udělal jakoby takovýhle výzkum? A on si šel prohlédnout jakoby domo a než se vrátil jakoby z doma, tak já jsem to měl vymyšlený. Protože vlastně, když se tam koukáte jakoby na tom náměstí, tak jako krásně vidíte, co se tam vlastně jakoby děje. A že vlastně jako je to vlastně ukázka toho, jak se prolíná příroda ze společností. Protože holuby v prvním kroce samozřejmě jakoby jsou jakoby příroda. A jako, jenomže jakoby v druhém kroce jakoby ty holuby jsou právě těmi trenéry. Vtahování z té sféry přírody do té sféry společnosti, že je právě skrze ten ptačí zob nějakým způsobem motivují. A cvičí je na to, aby potom jakoby vytvářely ty fantastické fotografické koláže,
fotografické koláže jakoby s tím domem jakoby v pozadí. To je jakoby první věc, jenomže ta druhá věc je, že oni se nemění jenom ty holuby, to je jakoby ta transformace, ale dojde k tomu, že se mění i ty lidé. A vás jakoby napadne, že vlastně jakoby to je, jakože ty lidé, jako kteří právě jako cvičí ty holuby, se svým jakoby subsistenční strategií mnohem více podobají těm holubům, než byste jakoby očekávali. Protože oni jsou ty, jako vlastně do toho Milána vnáší jako chaotický prvek. Oni jsou tedy to, co jako máme ve sféře přírody, protože Miláno se s nimi jakoby neví rady, zároveň jakoby oni jsou jakoby integrální součástí koloritu toho Milána, stejně jako ty holuby. A samozřejmě je to jakoby problém, protože v každém turistickém průvodci najdete právě upozornění, dejte si pozor na tyto specialisté, protože se žádají jakoby velké částky a v zásadě vás jakoby okradou. Tedy, že jsou stejně jakoby vlastně škodliví tomu Milánu, jako je ten holubý trus, tak oni škodí jakoby tomu Milánu takovýmto způsobem. To znamená, že se z nich stávají jakoby ty holuby a tak dál. Ale to je jakoby ta první část. To není můj vynález, to vynález jakoby právě Michel Caillon, když popisoval právě hřebenatky v jednom francouzském zálivu, kde ukazoval, jak hřebenatky jsou vytahovány ze sféry z přírody do sféry společnosti za využitím vědců a důmyslných technik a nástrojů, jako jsou sádky a tak dál. A samozřejmě, jak se z rybářů stanou dravci, naprosto zcela nekontrolovatelní dravci, které potom jakoby stejně ty hřebenatky jakoby vyloví. A ten druhý problém je problém v tom, že se na tom ještě ukazuje jedna důležitá věc, že vlastně ty holuby jsou pro utváření té identity těch jakoby specialistů, které jste mohli vidět právě jakoby na tom videu, tak jsou jakoby důležitý. A vlastně Dora Haraway jakoby to popisuje právě jakoby to termínem jako co-being together, co-being together. Kdy vlastně jakoby se holuby podílejí na, to vyjadřuje to, že ty holuby se podílejí na identitě milánských fotografických specialistů velmi výrazným způsobem, stejně jakoby právě jeho fotografický přístroj a ten ptačí zob a tak dál. To znamená, že vlastně tady se objevilo něco, co se někde ozývá jakoby multispecies etnografii. To znamená, kde je vlastně jakoby velmi výrazným způsobem se zaměřují lidé, jakoby tyhleti lidé, jakoby právě na to, jak právě takovýto neličtí aktéři, jako jsou zvířata, ptáci a tak dál, se podílejí právě na utváření těchhletech jakoby identit. Samozřejmě jako vám do hry vstupují potom takové jakoby zákeřné věci jako bakterie, viry, chřipky, angíny a spoustu dalších jakoby věcí, které jakoby velmi výrazným způsobem transformují jakoby povahu lidské, jakoby povahu člověka jako takového, protože je rozdíl mezi nemocným a zdravým člověkem a tak dál, stejně jako je rozdíl mezi slepcem, který využívá právě slepeckého psa, a nebo také jakoby člověkem, který jakoby jezdí jakoby na koni, ať už jako rekreačně nebo jak profesionálně a tak dál. Tedy je možné udělat jako sociologii holubů. Protože holuby si nemůžete od Milána odmyslet, protože holuby přispívají k utváření společnosti a sociálních vztahů v Miláně stejně výrazným způsobem jako lidé, kteří žijí v Miláně. A to je jakoby velký metodologický problém, protože v zásadě vám se snažím jako naznačit, jako že všichni jsme holuby. To všichni jsme holuby neznamená to, že bychom jako sociologové měli nahradit jakoby naše postupy nějakou ornitologií. To jako je na další debatu, jenom se budu vám snažit naznačit, že přestože byste mohli říct, že je s tím spojeno spoustu etických problémů, tak si myslím, že jakoby je možné jakoby takovýmhle způsobem postupovat. Protože když ornitologové jakoby právě zkoumají jakoby holuby, tak je zpravidla očipují a dávají jim kroužky, aby zjišťovali akční rádius. Jakoby právě, dejme to v nějakém prostoru nebo jakoby teritoriu, jako je třeba město Miláno. A mají jasný jakoby představu o tom, kudy se pohybují a jak s tím prostorem jakoby pracují v Miláně a tak podobně. A my ty kroužky máme.
A já jsem to zjistil hned v zápětí, když jsme šli na kafe, ulaskali, dal jsem si kafe, zaplatil jsem bankovní kartou a asi tak za 20 minut mi přišla SMSka od mé banky, vítejte v Miláně, a dostal jsem vlastně motivační bonus, jestliže nakoupíte v Miláně nákup za více jak 3000 korun, dostanete od naší banky jakoby speciální bonus. To znamená, že moje banka mě má očipovanýho, stejně jako ty ornitologové mají očipovaný ty holuby. A ví moc dobře o mém pohybu, kde se pohybuju, jak jakoby pracuju s prostorem, kde, jako vlastně, jaký je můj sociální život, kde si dávám kafe, ví o mém spotřebním vzorci a tak dál. A právě z tohohle důvodu jakoby právě takovéhle instituce, jako je banka a spoustu dalších jiných institucí, vlastně jakoby disponuje potenciálem, který z nich hypoteticky může udělat mnohem lepšího sociologa, než jsme my. A to je jakoby základní problém. Tady se právě ukazuje, že jakoby využívání jakoby nových technologií, zejména které jsou umožněné ve vztahu jakoby k tabletu a k telefonu, a vlastně nám možní jakoby vytvořit právě jakoby mnohem lepší platformu pro zachycování relevantních sociologických dat, než je jakoby omezené a jako mnou jakoby ne opovrhované, ale jsem jakoby k dotazníkovým šetřením velmi skeptický a vždycky spíš mé studenty od nich odrazuje, než cokoliv jako jiného. Abyste věděli, co tím myslím, je to, že já jsem se vlastně taky okroužkoval a samozřejmě jako za využití mého telefonu jsem takhle jsem lítal jako holub, tak jsem takhle lítal po Miláně z místa, kde jsme bydleli jakoby do centra a ten pohyb je jakoby potom jakoby Miláně. A samozřejmě jako tady, to je právě na tom náměstí Duomo a to, co jsem tam jakoby fotografoval nebo jakoby točil na to video v tom telefonu, tak to je vlastně tenhle ten pohyb jakoby na té mapě. A tím pádem jakoby právě využívání jakoby tohle se jakoby naznačuje, že jakoby se objevují jakoby nové možnosti jakoby využívání jakoby takovýhle jakoby dat, které vlastně jakoby můžete potom jakoby zpracovávat jak už prostorovou statistikou a tak dál, zejména za využití geografického informačního systému nebo QGISu. QGIS vlastně je otevřená platforma geografického informačního systému, který si můžete stáhnout zdarma a vlastně je to otevřený software, který se neustále inovuje a vlastně je před velkým zlomem, protože už přemýšlí o tom, že by tenhle ten systém měl být jakoby integrální součástí telefonů nebo tabletů a v tu chvíli máme obrovský jakoby metodologický nástroj, který můžeme jakoby systematicky využívat při sociologickém výzkumu. Už jenom tím, že jestliže jsme schopni požádat respondenta o rozhovor, tak jsme schopni požádat i respondenta o to, jestli bychom se nemohli kouknout na jeho historii v Google mapě a začít to jakoby systematicky s tím pracovat, protože tam je obrovské množství sociologických informací, které vám umožňuje právě ukázat, jak lidé třeba v Miláně pracují a vytváří jakoby právě jakoby společnost jakoby Milána. Tak to je jakoby jeden z těch prvních resetů, který právě umožňuje jakoby pochopit, jak se prolíná příroda se společností a jak se právě jakoby nějaký neličtí aktéři mohou jakoby podílet na vymezování jakoby identity a nejenom jako to je vzájemný, jo? Ty holuby mají stejnou identitu, ty holuby potřebují k vytváření ty své identity toho člověka, protože jsou motivováni tím ptačím zobem a tak dál. Takže potom v tom tu fotografii jsem bohužel jako už zapomněl tam přidat do prezentace, ale pak vidíte jakoby na tom náměstí, jak sedí lidé pod jezdeckou sochou a koukají na to Duomo a fotí si to. A nad nima sedí ty holuby úplně ve stejném zorném pole, koukají na to Duomo, ale úplně z jiného důvodu, protože čekají na to, kde se objeví ten specialista, který vlastně nabízí ten ptačí zob, aby se tam ty holuby mohly jakoby potom s těmi holuby mohly fotit. Ten druhý reset je ještě zákeřnější. Já ten jsem nazval jakoby žárovky, já se k tomu jakoby dostanu. To je z mého dlouhodobého terénního výzkumu ve východoslovenské romské osadě. A tahle ta osada měla dva základní problémy. Jeden ten problém jako spočíval v tom, že tam je jako prostě není tam jakoby zdroj pitné vody. A dlouhodobě jako je to neřešitelný problém pod kritikou různých jakoby zodpovědných institucí se jakoby obecní úřad rozhodlo vybudovat vodovod.
Jenomže tenhle ten vodovod není jakoby prodloužením toho stávajícího veřejného vodovodu, to vidíte na mapě z vaší strany jakoby vlevo, ale je právě jakoby paralelním systémem, kde vlastně využili vodní zdroj, který byl určen původně jako zdroj vody pro hospodářská zvířata v dnes již zaniklém hospodářském družstvu. A oni právě ho zavedli jakoby do té romské osady a vlastně ta voda tam teče samospádem do takového jediného kohoutku a samozřejmě s tím jakoby velký problém, protože ta voda pitná samozřejmě není a Romové, jakoby ti obyvatelé té osady odmítají tu vodu pít, protože tam je samozřejmě jako je několik obručí a vlastně ten zdroj vody není chráněný a pro každého toho obyvatele té osady ta představa, že to není chráněný a že do toho může spadnout jakoby myš, ještěrka, hadi a spoustu dalších jakoby zvířat a že to vlastně v tom jakoby hnije a že to potom teče jakoby do té osady, tak to jakoby odmítají pít. A s tím je jakoby problém, takže jako oni, aby tam mohli jakoby v té osadě fungovat, tak samozřejmě musíte vytvořit nějaké jakoby možnosti, abyste jakoby se neničili zdraví, jakoby zdraví závadnou vodou. A vlastně ta nejběžnější věc je, že se ta voda musela převařovat. A to je jakoby obrovský jakoby proces, protože vy si tu vodu musíte jakoby nabrat, musíte ji dát jakoby na kamna, ty kamna musíte rozdělat, ta voda se musí jakoby ohřát, převázt do vodu varu a potom teprve se může konzumovat. A samozřejmě tu vodu musíte nějakým způsobem chránit, protože jakoby obyvatelé osad mají nějakou představu o tom, co je čisté a co je nečisté. A představte si, že jako odejdete jakoby z té chýše nebo z toho domečku, kde oni bydlí a vrátí se a zjistí, že tam někdo byl, tak to znamená, že se mohou dotknout ty převařené vody, prostě jste ji neměli pod kontrolou, tak to znamená celou ji vylejt a celý ten proces znova jakoby udělat. A ten druhý problém, a teďko s tím právě jakoby souvisí, je to, že tam nebyla zavedená elektřina. Takže dělal se jakoby následující jakoby postup, že oni nejprve jakoby zcela nesystematicky to místní zastupitelstvo se rozhodlo, že zavedou do osady, do toho prostoru té osady nejdříve veřejné osvětlení. A samozřejmě to veřejné osvětlení už je tedy jakoby právě vlastně protažením toho existujícího veřejného osvětlení z obce. Jenom si všimněte, ty tečky to označují jakoby těch počet stožárů toho veřejného osvětlení a mezi tou osadou a tou obcí není žádné jakoby světlo a vlastně ono je to jakoby zahalený do tmy. A to jako Romové to nesou velmi těžce, protože jakákoliv, to ještě nebyly mobilní telefony, tak jakákoliv návštěva z důvodu nečekaný jakoby náhlý ho onemocnění nebo potřeby lékaře, třeba z důvodu porodu, tak jste museli jít do té obce a museli jste se ponořit do té tmy. To říká jako, že je poměrně nebezpečné. A teďko z jakého důvodu? Nebezpečné je to z toho důvodu, že si tam můžete jako zlomit nohu, protože nevidíte vůbec jakoby na cestu. A ve tma je hrozně důležitá a nebezpečná, protože ve tmě sídlí mulové. A mulové jsou jakoby bytosti, jsou jakoby mrtví, kteří vás můžou jakoby potkat, toho se nevyplácí, protože pokud s ním dojdete v nějakém způsobem do styku, tak si můžete přivodit nějakou velmi zákeřnou nemoc. A nebo si můžete, nebo jako dojde k něčemu jako k uhranutí, nebo si přivedete na sebe neštěstí a samozřejmě to nikdo nechce, tak se takovýmhle jakoby bytostem musíte jakoby vyhýbat. Na druhou stranu, když existovalo veřejné osvětlení právě jakoby v areálu té romské osady, tak se stala neuvěřitelná věc. Ze dne na den začaly prostě lidé jakoby kupovat jakoby satelity, televize a spoustu věcí, které jsou vlastně integrální součástí našich domácností už po hodně dlouhou dobu. A oni to vnímali, že se jim ten život jakoby velmi výrazným způsobem zkvalitňoval. Proč si to kupovali? Protože si zavedli paralelní odběr, prostě černý odběr elektřiny a začali to systematicky využívat. Oni tam potom dodatečně zavedli elektřinu, to je na dlouhý příběh, jakoby potom jakoby skutečně zavedli elektřinu, ale nejdřív ji tam zavedli na 1 hodiny a potom je tam zavedli na 1 hodiny na 120 lidí. A dokážete si představit, jak lidé se 120 lidí, jak se dohodnou, že budou platit jeden společný účet. Takže to potom rozdělili na 4 vlastně hodiny,
To znamená, na čtyři ty hodiny vlastně reprezentují čtyři syny jako zakládajícího páru, ke kterému všichni ty obyvatelé osadek s každým tomu těch synů nějakým způsobem referují, a najednou vám jakoby elektrika začne korelovat jakoby s tím příbuzenským systémem. A na Slovensku se říká, že krev je hustší než voda, tak právě ta elektřina, ale ten jakoby tu krev jakoby velmi výrazným způsobem ředí, protože neustále přispívá k nějakým hádkám a dohadům o tom, kdo co bude platit a kdo pálí víc a kdo nepálí víc. A to je důležitý ze dvou důvodů. Protože kromě toho, že se kupovaly jakoby televize a satelity a tak dál, tak si začaly kupovat rychlovarné konvece. To byl vynález, jako který byl začal systematicky jako být využívaný, protože odpad ten neustálý proces to převařování vody, to zdlouhavý, a ta rychlovarná konvice vám umožnila tenhle ten proces dostat pod kontrolu a zefektivnit toho a zároveň dostat mnohem líp pod kontrolu vaše zdraví díky té existenci té závadné pitné vody. To byl první přínos, takže lidé vám začali nejenom říkat, od té doby, co tady byla zavedena elektřina, náš život je mnohem zdravější. Ale teď je tam druhá věc, jako zdravější jenom z toho důvodu, že jako máte pod kontrolou právě tu nezávadnou vodu. Ne, je mnohem zdravější z toho důvodu, že už nás v noci nenavštěvují muly. A v tu chvíli právě přijde na řadu ty žárovky. Ty žárovky nejsou jakoby využívané jenom k tomu, že je to skvělý jakoby nástroj, jako osvětlit místnost právě v takovéhle jakoby denní době, ale samozřejmě jako žárovky musí svítit celou noc a nedoporučuje se zhasínat, protože v momentě, kdy je zhasnete, tak jste ohroženi tím rizikem, že vás navštíví mulo. A to je jakoby není dobrý, protože můžete onemocnět a můžete právě jakoby získat nějakou jakoby dostat nějakou jakoby zákařnou nemoc. A nebo jako se na vás jakoby bude uvaleno nějaké neštěstí, a z toho důvodu je mít jakoby tu žárovku neustále rozsvícenou. Takže tam se propálí během noci strašně moc peněz, jenom proto, aby měla jakoby rozsvíceno. A oni říkají, a díky těm žárovkám máme svůj život mnohem zdravější, než jsme měli kdykoliv předtím, protože teď už nás muly nemohou navštívit a nemůžeme jakoby onemocnit a tak dál. Tohle vám přijde na první pohled je vlastně, že jakoby Rómové jakoby neví, jak to ve skutečnosti s realitou jest, a že vlastně ty žárovky jakoby tam přepisují nějaký jakoby funkce, která jakoby vlastně v reálném jako světě nemůže existovat. Problém je v tom, že lidé využívají jakoby v každodenním životě, i vy využíváte v každodenním životě tyto nástroje úplně stejným způsobem jako ty Rómové a v zásadě jako všichni lidé na světě, protože od klíčku v auta očekáváte stejné kouzlo jako lidé od žárovky v romských osadách. To znamená, že vy předpokládáte a věříte, že když strčíte klíček do zapalování a něco s ním uděláte, auto se nastartuje. Ale není to založené na žádné vaší jakoby znalosti toho popisu celého toho kauzálního mechanismu, který se v tom autě jakoby stane. To se klidně s váma vsadím, že mi to nikdo nepopíšete, nejste schopný. Prostě jenom zmáčknete ten klíček a věříte, že auto se nastartuje. A stejným způsobem používáme taky jakoby mobily, telefony, televize a počítače a spoustu dalších jakoby nástrojů. To, co je na tom zajímavé, pokud takovýmhle způsobem přistoupíte na takovou argumentaci, tak nás to mnohem více s tím nakládáním těch materiálních jakoby předmětů mnohem více přibližuje k andamanským ostrovanům, který popsal Radcliffe Brown v jeho slavné etnografii, a kde vlastně ukazoval, že právě jakoby analyzuje právě luky a šípy, které jsou samozřejmě důležité pro každodenní činnost, protože díky nim získáváte nějaký zdroj obživy, ale samozřejmě oni disponují nějakou jakoby energii, od které očekáváte, že jakoby s ní nějakým způsobem pracujete a dostanete pod kontrolu svůj vlastní jakoby život. A to je jakoby právě v případě těch žárovek. Tady jsem se vám snažil ukázat nějakou jakoby symetrii toho, že jako zdraví jako v případě romských obyvatel nemůžete popsat jenom skrze konvice, ale že musíte jakoby právě klást, jakoby si všímat toho, jak ty jednotliví aktéři, zejména v případě tady obyvatel romských osad, kladou důraz právě na význam žárovek v konceptualizaci jejich zdraví. A drží se to takovýmhle způsobem jakoby symetricky. To, co je jako ještě důležitý, že vlastně jakoby ta žárovka se stává měřítkem pro jistou oblast, kterou my vnímáme jakoby nereálnou. A to jsou ty jakoby bytosti, které jakoby ty lidé jako označují v romských osadách jako mulové nebo mrtví.
A my předpokládáme, že neexistují, nicméně pro ně jsou to naprosto reálné, to nejsou fiktivní bytosti, to jsou prostě naprosto reálné bytosti se specifickými vlastnostmi, které je možné nějakým způsobem identifikovat. A jako jenom musíte být cvičeni na to, a vlastně oni jsou do toho systematické socializování, jak takovouhle přítomnost nula jako identifikovat a jak jakoby právě se mu vyhnout a tak dál. A to mi právě přivádí jakoby právě k tomu třetímu resetu, kdy vlastně ty mluvé jako ty nereálné bytosti, nebo ještě tady právě to, co jsem jakoby naznačoval, tak já to ještě jenom řeknu, že ta infrastruktura, jakoby to, co jsem naznačoval v tom důrazu na tu symetrii, takže v tomto případě nevystupuje jako forma nějakého technického spojení, ale spíše jako komplex velmi heterogenních asociací, co popisuje Latour, nebo asambláží a tak dál, kde se potkávají různé materiální objekty, praxe a vědění ovlivňující život lidí, kteří právě využívají každodenně tyhle typy infrastruktur. Ty infrastruktury samozřejmě jsou jedním z organizačních principů právě jakoby sociálních vztahů a samozřejmě a umožní postihnout a stávají se právě těmi měřítky, které umožní postihnout takové jakoby bytosti, které jakoby my vnímáme, že jsou jakoby nereálné. A nejkouzelnějším způsobem, jak se to ukazuje, jako v případě zázraků, kde zázraky vlastně my vnímáme jakoby právě jakoby nereálné, jakoby nereálné události, které vlastně, do kterých jako lidé, věřící lidé vlastně projektují své představy, touhy, přání. A můžete klidně jakoby stereotypy a tak dál. A nicméně jakoby je to jakoby velmi problematické. Tenhle ten příklad je právě z mého posledního výzkumu, který jsem dělal právě na katedře sociologie. A to místo znáte všichni, aniž byste věděli, že existuje. Znáte rčení panenko skákavá. Panenko skákavá jako se neříká jen tak, to se vztahuje k jednomu velmi významnému poutnímu místu právě v západních Čechách, které ale právě pod vlivem poválečných událostí, zejména vysídlení a potom následně výstavby Žlutické nádrže, vlastně to místo bylo vlastně zapomenuto a dodnes tam zbyl jenom pouze ten majestátní barokní kostel, který vidíte jakoby v pozadí a on je možná jakoby právě tady na té fotce. Ta první fotka vlastně ukazuje skoky předválečné a vlastně tady vidíte, jak vypadá v současnosti ten zničený poutní barokní kostel. A ty zázraky v tomhletom poutním místě byly právě přepisovány Panny Marie, která vlastně byla vlastně na obrazu, která je kopií Cranachova obrazu Panny Marie v Pasově. To je taky samozřejmě dlouhý příběh, jak se tam tato kopie toho obrazu dostala a proč a tak dál. Jenom chci teď zdůraznit, že ty zázraky jsou spojeny právě s tímto jakoby obrazem a to řčení panenko skákavá je vlastně to zvolání k té Marii pro ochranu nebo pro pomoc a tak podobně. A právě se stalo něco jakoby velmi podivného ve Skocích, protože v roce 2006, jak to město bylo opuštěné, tak se tam vkradli za bílého dne zloději a vlezli právě na střechu toho kostela, která byla tam byla renovovaná a našli byste na ní jakoby právě pláty mědi. A oni začali řezat ty kostelní báně a hodili ty kostelní báně jakoby před ten kostel a potom jakoby před tím kostelem ulupovali tu měď s tou vizí, že prodají v nějakém sběrném dvoře. A při tom rabování spadnul, jeden z těch zlodějů spadnul z toho kostela a přežil. A v tu chvíli si spoustu jako lidí jakoby vzpomnělo, že tohle přežil, jakoby, že to vlastně není náhoda, protože dříve se tam na tomto místě stávaly tyhle divné věci, tyhle zázraky a že vlastně ty skoky mají první novodobý zázrak vlastně ve své novodobé historii. Tahle událost je jakoby pro ty skoky významná, protože ta veřejnost byla natolik šoková, ta místní veřejnost v Toužimi a v dalších okolních městech a obcích natolik jako šokující, že oni se začali angažovat, vytvořili jedno jakoby sdružení, které se potom systematicky začalo zaměřovat na revitalizaci
revitalizaci těch skoků s tím, že je obnoví tu poutní tradice a samozřejmě, že přispějí nějakým způsobem k záchraně toho architektonického skvostu. A při téhle té revitalizaci osadili do toho barokního oltáře zpět kopii toho zázračného obrazu. A v ten samý rok se stalo něco, co vyrazilo všem dech, protože vytryskl pramen vody, který vidíte v téhleté z vaší strany úplně vpravo, vytryskl pramen nebývalé síly. A pro spoustu lidí to bylo připomínka, že to je vlastně, že se objevil ten zázračný ztracený mariánský pramen, který vlastně se mu přepisovaly ty zázračné jakoby moc nebo ty léčivé účinky a tak dál. A začalo obrovské vyjednávání o povaze tohoto pramene. Protože samozřejmě pro věřící to byl druhý zázrak v moderní době, ale samozřejmě ty členové toho sdružení a ty činovníci z toho sdružení samozřejmě k tomu byli velmi skeptičtí a jako nevěřili tomu, že by to byl jen tak jako zázračný pramen a tak podobně. A stalo se následující, že ono to má ještě jakoby kouzelné věci, že já se k tomu dostanu, že vlastně oni začali vyjednávat o tom, o povaze toho pramene, jako čím je vlastně způsoben a co je vlastně jeho příčinou. A to mi právě jeden z těch, to je vlastně předseda toho občanského sdružení, popsal následujícím způsobem. Jednou z jara jsme se vrátili do skoku a zjistili jsme, že najednou nad kostelem začal vyvírat silný pramen. Jako první jsem se snažil zavolat vodárnám, protože víme, že tudy vede výtlačný řad. Ten výtlačný řad vidíte, právě tam, kde je ta modrá šipka nahoře, tam je ta vodoteč. A tady ta mapa vlastně vám ukazuje, ty modré čáry jsou vlastně rozvod vody, vlastně vodovodní potrubí v tom jakoby daném regionu. Takže napadlo to, že to bude jakoby prasklo potrubí. A samozřejmě jako zavolali těm vodárnám, zda jim neprasklo potrubí. A to funguje následujícím způsobem, že tam zavoláte a ty vlastně zaměstnanci té vodárny koukají do těch přístrojů a sledují tlak. A jestliže jakoby poklesne tlak jakoby v té příslušné trubce, tak to naznačuje, že je jakoby porouchaná a že je vlastně v ní díra, která by se měla spravit. Jenže vodárny řekly, jako tlak je v pořádku a nám to tady jako ty přístroje naznačují, že prostě žádné jakoby prasklé potrubí jakoby u vás jako není. No tak a začalo vyjednávat znova. Tak když to není prasklé potrubí, tak možná se stalo to, že jakoby, jakože to možná se stáhla voda z polí jakoby právě po zimě a že nám to tady nějakým způsobem začíná jakoby vyvěrat. Ale to bylo jakoby nezměrnou silou. Jenomže jaro bylo poměrně suché a pramen tryskal s nadměrnou silou po celé jaro až do začátku května, kdy začalo být relativně velké sucho a pramen měl stejně stejnou sílu. A vodáci furt tvrdili, ty pracovníci vodáren tvrdili, že vše mají pořádku. A tak najednou selhalo veškeré jakoby další vysvětlení a v tu chvíli jako uznali, buď se jim to nechtělo se jim to udělat, ale uznali, že z toho tedy uděláme zázračný pramen, který se konečně po letech objevil. Vše jsme měli mediálně připravené do televize. Informace jsme vyvěsili na web. A asi dva dny před touto kampaní přijeli vodáci se podívat na toto místo a s tím, že nám to kluci jako nedalo a my jsme se teda sem přijeli podívat, jako zavrtali se jako do země bagrem a zjistili, že je tam jakoby malá dírka v tom potrubí a že jim skutečně jakoby praskla nějaká příruba. A opravili to a bylo po pramení. Teď nevím, co se stalo. A to důležité je, že ono tam jako to vidí, s tím sehrála jako velmi význačnou roli i Česká televize. A protože Česká televize tam natáčela dokument mizející místa v České republice. A samozřejmě on tam ten jakoby moderátor připomínal, že zde byl kdysi dávno zázračný pramen a ukazuje na nějaké divné jakoby místo, kde jako se domníval, že ten pramen byl. A v dalším střihu říká, ale nyní vytryskl pramen, ten nový zázračný pramen na velmi neobvyklém místě a to je vlastně ten, jako koukají jako na ten pramen v té České televizi. Tenhle ten příběh ale nekončí, protože
Oni když se začali jakoby právě jakoby pídit potom, jako čím, proč se vlastně ve Skotcích mluví o zázračném pramenu, protože ten Mariánský komplex vlastně je složen z toho, že se tam dějí zázraky a ty jsou ve vztahu k obrazu a vždycky ve vztahu ještě k zázračnému prameni. Jenomže oni si během tohoto procesu vyjednávání o povaze toho pramene vlastně uvědomili, že na základě archivních materiálů, když hledali, jako zda tam ten jakoby zázračný pramen byl nebo nebyl, tak si uvědomili, že tam nikdy žádný zázračný pramen nikdy nebyl. A to bylo jakoby velmi podivné, protože najednou začali přemýšlet jakoby o tom, jak je možné, že jako tohleto místo je jakoby spojené se zázračným jakoby pramenem a se zázračnou vodou. A to dokonce najdete i v takzvané knize zázraků, která je v Karlovarském archivu. A uvědomili si, že pamětníci jim říkali, to byly ty pamětníci těch obyvatel, těch německých rodáků, že kdysi dávno jakoby jejich prarodiče a jejich rodiče brali ten pramen právě, pramen brali odkud si, právě z průčelí toho kostela, který jakoby říkali, že jejich prarodiče, že je to dobré na zdraví, že jako se to jakoby musí pít, nebo se tím musí jakoby pomazat tou vodou nějaké jakoby postižené tělesné jakoby, nebo místo, o kterém se domníváte jako bolestivé a tak dál. Zpravidla se tím vyplachovaly oči, když měl někdo nějaké jakoby problémy se zrakem, tam je hodně takových jakoby zázraků. A oni si začali jako uvědomovat, že jakoby došlo jakoby k něčemu, že vlastně jako tady tam jakoby takováhle jakoby voda byla, i když nebyla zázračný jakoby pramen, a že vlastně byla způsobena důmyslnou architekturou toho kostela. Ten kostel totiž stojí ve svahu a je vlastně překážkou jakoby k přirozenému spádu vody a hrozí, že ten kostel bude nějakým způsobem jakoby zavodněn a jakoby vlhkost, že bude poškozovat jakoby celou tu strukturu, tu stavbu toho kostela. A z toho důvodu ten architekt právě udělal dvě štoly odvodové. Jedna vede jakoby při jedné straně kostela, to vidíte tady, to je ta červená štola jakoby nahoře. A pak vede štola přímo jakoby centrální osou toho kostela, pod tím oltářem, kde je ten mariánský obraz. A aby zázrak fungoval v očích věřících, tak se ho musíte jakoby dotknout toho obrazu nebo ho políbit ve Skotcích. A samozřejmě oni se domnívali, že jako jak ten pramen, jako jak ta voda protíká tou štolou pod tím obrazem, tak získává něco z toho, jakoby, že potýká, že se téměř jakoby dotýká toho zázračného obrazu. A že získává nějakou zázračnou energii právě jakoby z toho obrazu a vyteče to právě, vytékalo to v takovémhle, vytékalo to právě v tomhletom jakoby průčelí, kde k tomu byla ustanovena jakoby kašna. A díky tomu se tomu, ono to hrozně připomíná Lurdy, takže potom jako skokům se říká jakoby malé Lurdy nebo západočeská Lurdy. A oni si odtud brali tu vodu. A tím pádem tohle je jakoby součástí toho, jak vlastně praskla něco, jako ten pramen, jakým způsobem přispíval k obnovení nějaké jakoby formy jakoby paměti, která může být označená jako náboženská paměť, což je jako hlavní jakoby náplň toho projektu. To, co je na tom jakoby zajímavé, je, že vy byste očekávali, že tohle je jakoby faktická záležitost, že pramen byl způsobený, pramen, že byl zapříčiněn, jakoby vznik toho pramenu byl zapříčiněn tom vodovodním potrubí. Latour a spoustu dalších lidí říká, zejména ten Latour říká, ale při popisu téhleté reality, abyste udrželi ten princip toho míšení, nebo abyste byli schopni popsat ten proces toho míšení, není důležitý, co je matter of fact, jako co je záležitost faktecity, ale jakým způsobem se ustanovuje něco, což se strašně jakoby komplikovaně překládá. To, co právě Latour označuje jako matter of concern, to, co vlastně iniciuje váš zájem, jo, a to, co vlastně vás vyzývá k vysvětlení a vyjednávání o povaze toho jevu. To, co je důležité, je, že on jakoby říká, že ten jev sám o sobě má, disponuje nějakou, jakoby, disponuje potenciálem jakoby přispívat k té povaze, během toho vyjednávání o své povaze stejným dílem, jako ty lečtí aktéři, který jakoby se kolem toho jakoby pohybují. A proč to jakoby říká? Protože on potom jakoby říká, musíte si uvědomit jednu důležitou věc, že
pokud takovýmhle způsobem jakoby nastoupí jakoby sociologové a začnou říkat, ne, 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 oni si neuvědomili ti věřící lidé, že věřící lidé si neuvědomili, jaký je rozdíl mezi tou faktecitou a tou reálností a mezi tím, co je jako do čeho vlastně vkládají své představy, touhy. A že vlastně tam vkládají nějaké své sociální kategorie. A my bychom jako měli ukázat jako sociologové, jak se právě jakoby nějaké společenské prostředí, společenský kontext, či obecně společnost, či subkultura, podílí na právě vymezování těchto tužeb, představ, které vkládají právě ve své víře do těch jakoby předmětů, jako je zázračný pramen nebo obraz. Latour říká, že tohle je ikonoklasmus, že v zásadě je to chyba, kterou se ty sociologové dopouští, že vlastně nahrazují, že nechtí mluvit o ontologii Boha, protože je buď jako nepoznatelný, to je ten jako jejich alibismus, anebo řeknou, že vlastně jako reálně Bůh neexistuje a že jenom existují jakoby tyhle ty projekce, a tedy se chtějí vzdávají se toho ontologie Boha, tedy toho vox dei, ve prospěch vox populi. To znamená, že ve prospěch té analýzy těch jakoby předpokládaných jakoby sociálních tlaků, sil a tak dál. Tahle diskuze není nová, protože tahle diskuze už se odehrála někde v 50. letech mezi Gottfriedem Lindhartem, což je jeden význačný antropolog, student Evanse Pritcharda, který právě v momentě, kdy Pritchard v jednom sborníku inicioval diskuzi o tom, zda magie může být ekvivalentem vědy, tak právě Gottfried Lindhardt právě uzavírá tenhle ten sborník úvahou o tom, co je překlad. Protože se stává z antropologie jako definiční překlad. A vlastně tenhle ten text je pro mě, když ho Latour nezná, nebo ho zná, ale jako... tak pro mě je jakoby předznamenáním jakoby ontologického obratu, protože to, co jakoby Latour a spoustu těch dalších jako lidí jako vyzývali, že by se dělat mělo, tak ten Gottfried Lindhardt to napsal v tom svém eseji. A to znamená, že my bychom se měli začít soustředit na to, jak lidé jakoby rozumí svému světu, jak se ustanovuje zkušenost se světem, a to může být velmi odlišná. A že vlastně, když lidé říkají, to je v Sudánu, on dělal výzkum v Sudánu, že lidé jsou lvy, že to není žádná metafora, ale že je to jiný způsob popisu lidské existence, tedy nějaké lidské ontologie, která naznačuje, že lidé v Súdánu dělají, jakoby vnímají jako lidi velmi odlišnými způsoby než my a v jistých situacích jistí lidé jsou mnohem blíž lvům, než právě jako lidským bytostem. A že tohle se musí antropolog naučit jakoby popisovat, což je velmi obtížný, a musí to samozřejmě zpřístupnit té vědecké komunitě a zároveň té laické komunitě. Do toho vstoupil Gellner a říká, ne, nemůžete, protože právě jako, když to aplikujete, lidé jsou lvy, tak to můžete aplikovat, zda existuje Bůh nebo ne. A on řekne, ne, my tam musíme právě jakoby v té analýze, oživuje právě tu durkheimovskou tradici, ukázat, že vlastně lidé jsou lvy, jsou metafora, do které jakoby vkládají své jakoby představy. A ten Gellner právě v tomhletom jakoby diskuzi nahraje ten vox dei, tím vox populi. Tedy tu ontologii, kterou bychom měli chtít zpřístupnit jakoby té laické veřejnosti, jak to vnímají ty naše studované jakoby, ty aktéři a tak dál. A ten Gellner to jakoby zásadním způsobem jakoby vychýlil ve prospěch té durkheimovské tradice. Latour říká, že právě ten ikonoklasmus je nebezpečný ze dvou důvodů. Když lidé jakoby věří ve fetiše, jako je třeba skokovský obraz, tak předpokládají, že ten obraz disponuje nějakou jako autonomní energií, která je nezávislá právě na těch věřících jakoby lidech. A samozřejmě věří v jeho funkčnost. A v momentě, kdy přestane fungovat, tak jakoby nahrazují to jiným fetišem. To, že se tam objevil pramen a to, že tam došlo k přežití, tak právě pro ty věřící lidé to byl důkazem toho, že se tam zpátky do tohoto místa navrátil ta zázračný jakoby potenciál, kterým jakoby tohleto místo, jako kde se dávno jako disponovalo. My to vnímáme, že to jsou jejich konstrukty a teď to přijde jako důležitý, protože jakkoliv je sociální konstruktivismus už dlouhou dobu integrální součástí jakoby sociálních věd, tak právě se s tím konstruktem začalo nakládat zejména v kontextu reflexivismu. Takovým způsobem, že vlastně to, co jako je konstruované, že ve finále vnímáme jako nereálné. A teď dojde jakoby právě k těm jakoby paradoxům, že nevím, jestli to tady...
A právě s tím jakoby dojde k tomuhle. Na straně věřících je fetiš autonomní, jehož funkčnost se jeví ve vztahu k například právě k opakujícím se zázrakům. Pro sociologii a Latour tyhle ty sociologie označuje jako té právě ty, kteří referují zejména k té durkheimovské tradice a k burdiovské sociologii a tak dál, tak vlastně pro sociologie sociálního jsou jenom konstrukčním efektem existujících ideologií, diskurzů a podobně, které jsou ve finále mnohem reálnější než nositelé ty víry a ty jejich fetiše. Sociolog náboženství v tomhle důsledku, tedy sociolog náboženství, který preferuje jakoby sociologii sociálního, ve finále věří, že lidé věří v autonomii fetiše. OK. Jestliže se ale podíváte na zkušenost, na základě zkušenosti to, co se děje v laboratoři, dojdete k následujícímu. Jakže se přistupuje k vědeckým faktům? Vědecké fakty jsou autonomní vlastnosti studované skutečnosti a čekají jen na své objevení a jsou funkční vždycky vzhledem k výsledkům těch opakovaných experimentů, které se dějí v laboratoři. Tedy jsou konstrukčním efektem měřících přístrojů, ale reflektivismus k tomu dodává, ale také existujících ideologií, diskurzů a tak dál, protože věda v jejich očích je jakoby velký ideologický nástroj, přispívající naprosto například jakoby k genderovým nerovnostem a obecně k nerovnostem mezi lidmi a tak dál. A v tu chvíli právě tenhle ten reflexivismus může za to, že podle tohle reflektivismu jako my jsme přestali absolutně věřit v realitu, protože najednou jsme ztratili důvěru v to, co jako by mělo být reálné a co není reálné a co krásně právě napsal Latour v jedné té své kapitole, myslím, že je to v Pandora's Hope, Do you believe in reality? Jako věříme jako skutečně v realitu, protože nás to neustále nutí k pochybnostem, zda je vůbec nějaká realita, když je to vždycky jako jenom konstrukčním efektem buď měřících přístrojů nebo jakoby existujících ideologií. V tu chvíli ale sociolog vědy, zejména inspirovaný jakoby sociologií asociací, jako je David Bloor, tak právě věří, že vědci věří v autonomii faktu. Jaký je rozdíl mezi věřícím a člověkem a jaký je rozdíl mezi věřícím právě v případě to, že vkládáme důvěru ve vědecké fakty, jako to, že věříte, že když vezmete klíček a nastartujete auto. A jaký je potom rozdíl mezi sociologem náboženství a sociologem vědy, který věří, že lidé věří. A tohle je jakoby základní jakoby problém. Ono říká, já nechci dělat rozdíl mezi fetišem a faktem. To, co se ve Skocích odehrálo, je vlastně z Latourovo pohledu něco, co se dá označit jako faktiš. Tedy kombinace fetiše a faktu. V zásadě to dojednávání, které se jakoby stalo jakoby ve Skocích, je vlastně o té povaze, kdy to jakoby vtáhneme do sféry faktu a kdy to vtáhneme jakoby do sféry jakoby fetiše. A vlastně sociolog by měl jakoby popisovat ten jakoby proces vyjednávání a jak lidé právě podmíněni tím matter of concern, tím zájmem, že se něco stalo ve Skocích, konstruují velmi odlišným způsobem domény reality, které samozřejmě mají úplně jiný ontologický status. A v tu chvíli ale začne se dít jedna jakoby zajímavá věc. Když takovýmhle způsobem, a nevím, jestli to bylo srozumitelné, možná asi můžeme vyjasnit potom jakoby v té diskuzi, když takovýmhle způsobem o tom začnete uvažovat, tak jakoby sociologie z mého pohledu, nebo obecně sociální věda, jako z mého pohledu má před sebou donkichotský úděl. Ale teď, co to znamená? To mi vlastně napadlo, když jsem navštívil Národní galerii, National Gallery v Londýně, kde jsem koukal právě na obraz Honoré Damiéra, který vlastně znázorňuje jakoby právě Dona Kichota, který utíká kamsi k horizontu a na tom horizontu očekává, že něco je, s něčím musí jakoby bojovat a nad ním právě na oslu sedí jakoby opilý Sancho Panza. A to je právě to, že právě jako je to v tom, že my vnímáme toho Dona Kichota a Damiér jakoby to maloval jakoby právě z tohohle důvodu, že vlastně tím ukazoval jakoby tu kritiku těch lidí, kteří nechtí přijmout jakoby výdobytky a progres moderní doby. A že vlastně to jsou jakoby ty nemoderní, že odmítají a spírají se právě té moderní době, která je podle Latoura charakteristická tou moderní ústavou.
A ten Sancho Panza reprezentuje právě ten zdravý rozum toho moderního člověka, který ví, jak to s realitou je a nevěří to, že, jako, že stádo ovcí nebo právě větrné mlýny, že jsou jakoby draci, s kterými je nutné jakoby soupeřit. Jenomže v momentě, kdy jako začnete o tom jakoby uvažovat jako v kontextu ontologického obratu, tak se to jakoby mění. V zásadě ten Don Quixote je předobrazem jakoby té budoucí podoby sociologa. Je ten, který jako prostě jako musí, když je něco nejistého, co jako není jakoby zobrazeno a tak dál, a evokuje to spoustu dalších věcí, tak ten sociolog jakoby musí vysvětlit. To znamená, že v realitě žijí, v realitě jsou jako je x důležitých jakoby domén, který by jakoby ta sociologie jako měla se začít jakoby zohledňovat. To znamená, jestliže někdo věří v duchy, tak jako musíte jakoby právě, jako právě se začít jakoby zaobírat tím, jak ty duchy identifikuje, tedy to, co se propisuje jakoby zase jinými termíny, to je propozice, artikulace, jakým způsobem jsou ty duchové identifikováni, jakým způsobem právě jakoby organizují tu společnost. A věřte mi, že spoustu lidí má ve svých domácnostech duchy, které jsou jejich integrální součástí a vlastně s nima dělají domácnost, tedy společnost. Ale nikoho nenapadlo do téhle té doby udělat sociologii duchů, protože my principiálně vnímáme jako nereálné. Jenomže v momentě, kdy to jakoby přistoupíte na tenhle ten princip, tak jakoby musíte jakoby vytvářet a vlastně jít za tím to, co se jeví v kontextu jakoby té moderní ústavy, a to, co by reprezentoval původně ten Don Quixote, jako tak zatím jakoby musíte jít a musíte to nějakým způsobem začít zkoumat. Sancho Panza ale v tu chvíli je ten negativní. Je ten, který je vlastně opilý, je to právě ten sociolog sociálního, který reprezentuje právě ty moderní, ty opilé. Jsou opilé svými jakoby domnělými úspěchy, které jsou jakoby vlastně vytvářeny v kontextu té moderní ústavy, zejména na úrovni toho očišťování, které je potom vedou jenom neustále se k sebe utvrzujícím jakoby výzkumům, které pořád jako se opakují a vlastně nenabízí žádné jakoby novou jakoby vědění a nenabízí žádný další jakoby možný jakoby postup. A to, co právě se, jako když o tom potom takovýmhle způsobem začnete přemýšlet, tak se vlastně objeví jakoby staronové problémy, které jsou promýšleny úplně jiným způsobem a kde já si myslím, že bude budoucnost sociální vědy. První věc, že, jako se že bude znovu promýšlena velmi intenzivním způsobem problém diference. To znamená, jakým způsobem se ustanovují rozdíly. Kde už je to naznačeno, protože existuje moje oblíbená jakoby etnografie, která se jmenuje How Forest Think, jak myslí les. A ta knižka začíná tím, my antropologové se vždycky učíme to, že první věc, jako že lidé dříve nebo později udělají rozdíl mezi my a oni. A to je v zásadě startovní bod jakoby jakéhokoliv jakoby antropologického výzkumu. Ale já jsem se jako při výzkumu v pralese uvědomil ještě něco jiného. Protože když mi bylo doporučováno, jak mám jako vlastně v pralese spát, a říkali mi, nelež na zádech, protože to budeš jakoby potenciální kořist pro jaguára, musíš si lehnout na břicho. Otázka zněla, proč si mám lehnout na břicho? Protože jaguár se tě nevšimne, protože si myslí, že jsi mrtvý. A v tu chvíli říká, aha, takže nejenom lidé jsou schopni udělat jako rozdíl mezi živým a mrtvým člověkem, ale i takové zvíře jako jaguár je schopný udělat takový rozdíl mezi živým a mrtvým člověkem. A nastupujete úplně jiné jakoby dráhu, než jakoby byla ta jako charakteristická pro tu původní jakoby klasickou sociální antropologii nebo sociologii obecně. A tam se něco naznačuje. A on to promýšlí právě z perspektivy Perse a mnoho dalších jakoby význačných lidí, včetně právě Latoura a tak dál. Samozřejmě se tím objevuje jakoby další věc, kterou právě Latour naznačoval v tom, že sociologové mají problematicky vymezený ten předmět zájmu, to sociálno, kde vlastně se ukazuje, že bude muset být znovu promýšlen jakoby problematika vztahu. Už jsem to jako minimálně naznačil, že by se mělo jakoby začít jakoby systematicky právě v analýzách zohledňovat úroveň a význam infrastruktury pro vytváření jakoby funkčních sociálních vztahů. A obecně vůbec, jak lidé vytvářejí vztahy s okolím, nikoliv jenom mezi lidmi.
To už se v zásadě děje, protože a to je vlastně obor, nebo oblast, ze kterého jsem zešel, z oblasti příbuzenství, protože vešly dva vlastně průlomové sborníky, kde jeden se jmenuje Relative Values, který umožňuje jakoby promýšlet příbuzenství naprosto odlišným způsobem, než to je jakoby právě v těch klasických příbuzenských studiích. A ten druhý je Culture of Relatedness a antropologové to jakoby přejmuli jakoby za normativ, s kterým jakoby se učí systematicky pracovat. A konec konců ten Cohen, ten autor toho, jak myslí les, vlastně na ně také do jisté míry odkazuje. Další velká oblast, podle mě pod vlivem tohoto ontologického obratu bude právě problém materiality. A to bude sveden velký boj, protože vlastně ten ontologický obrat vám naznačuje, že mulo je materiální entita. A že něco jako duch je materiální entita. A že by se právě jakoby měli jakoby s takovýmhle způsobem začít jakoby o tom uvažovat. A je vlastně velká diskuze mezi Latourem a Grahamem Harmanem a on právě se vůči takovému přístupu do jisté míry vymezoval a naznačuje něco jiného a promýšlí to z perspektivy Heideggera a můžete to nalézt v knižce Immaterialities. A ten druhý, jakoby ten velký problém, jakoby potom je vlastně, co je to skutečnost a jakým vůbec způsobem máme ke skutečnosti jakoby přistupovat jako, tak, jako takovém. A myslím si, že nebo jako právě jakoby tyhle ty jako čtyři základní problémy jakoby budou jakoby určující pro tu jakoby jak ty debaty o tom jakoby dopadnou, bude právě určující pro tu podobu sociální vědy a že možná skutečně jakoby ty sociologové se stanou těmi obratnými Don Quixoty, kteří se nebojí jakoby vstupovat na cizí území a jakoby právě mapovat jakoby neznámé entity, které jsou vnímány v kontextu té moderní doby ústavy jako nereálné jenom jakoby produkty, jakoby konstrukty myslících subjektů a tak dál. To asi vše, co jsem vám chtěl k ontologickému obratu říct.